Dobrý, no. Já mám teda hodně, takže myslím si, že je třeba si je ostříhat. A jediný holičství tady v okruhu milionu bloků je tady jedna. Holičství majitel uzlu, tak jdeme dovnitř. Ohl si hlavu do hola. Takže myslím si, že je třeba si je ostříhat. A Tady jedno. Holičství majitel uzlu. Tak jdeme dovnitř. Dobrý den. Kolik? Ne, já potřebuju svoje vlasy, protože no, prostě už jsem je dlouho nebyl, já bydlím tady 150 000 bloků daleko, tyjo. Měl jsem to sem 5 dní pěšky. Ano. 5 minutes later. Tak jo, ty kráso. Úplně ze mě opršely. Ježišmarja, já jsem úplně plešatej. Ha! Gay! Každopádně... Každopádně úkol splněn. Můžeme jít dál. Sníst chleba. Tak jdeme tady najít nejbližší farmu, doufám, že teda to tady můžeme sklidit jako... hele, Fouba si promiň, ale... Snad tady to nebude počítat jako takový vandalismus. Hele, my si jenom trochu vypůjčíme, jo, nic nekrademe. Jejdale, no, to je jedno. Toho si nikdo nevšimne. Tak, dobré. Tak. Tady ještě jeden. Mám 4. Jak mám vyplavat, sakra? Dobrý. Tak, ještě nám chybí jeden. Teda, tady máš ještě? No. No. Ne! No. Tak. 5 minutes later. Každopádně máme tady profesionální výrobnu a to je náš... Crafting table, tak dej mi chleba. Tady máš sít, nevím proč. Jo, a tady jinak máme obchod, takže dej mi chleba a jdeme si to sníst do... Tady máme naší nedostavěnou banku a my ji použijeme jako jídelnu, takže na zdraví. Tak dobrý, a jdeme jíst. Tak. Dobrý. Tak další úkol splněn. Kupte si rohlíky a pomalu je sněste. Korun. Tak, kde jsou kytíky? Tady hnedka. Tak, počkej, bereme kytík. Jdeme. Počkej, kolik stojí? Tady jsme tady. No, tady máme rohlík. Tak, Tady je rohlík. tady je náš rohlík. Máme rohlíky a... Ťuknem si. Ještě Počkej tady. Šup, ťuk. Tak jdeme pomalu papat. Jdeme papat. Je dobrý, ale nechutná mi, protože je moc drahý. Tak jak bys hodnotil? Rohlík? Podle mě to bylo zbytečně předražený. To jak mě to nenastýčilo.
Mám hlad. Ještě větší, než jsem měl předtím. No. Na to, že to trvalo 10 minut.